Takže tady sedí, já vás vítám u tohoto videa ze hry World of Tanks Generals a je to se mnou Superby. Čau. A Superby vám tak ještě vysvětlí, o co jde a já skončuju, asi natáčím. Jo, natáčím, ok. World of Tanks Generals je taková kvalitní hra na počítačích. Kvalitní hra. Kde si zadáte jenom World Generals EU. Začínám. A prostě přihlásíte se. Zaregistruje se. Přihlásíte se na váš Wargaming účet. Wargaming účet? Ježiši, super robí, radši to nevysvětluj. Wargaming účet. Tak radši vysvětlit. Prostě tohle je podobný vodku, vidíte, že tady jsou podobný tanky vodku, některé jsou aj hodně prostě stejný. A když tak vám vysvětlím, co jsou tady ty kanistry, to jsou, každý tank stojí nějaký kanistr. A... No, kdyby. A... No, nevím, jak bych to vysvětlil. Prostě, čím víc máte tanku, tím víc máte kanistru. A tím víc můžete koupit tanku a tím víc to opět a se ve spamuje. No, skýbou. Už je to nejsi super doby. Jo, sorry, já nemůžu nic mít. Tak. A... tohle co. Nevím, jak bych to vysvětlil ještě dál. Vaše hlavní základna je tady ta výcviková. Jo, tady toto třeba zautočit teďka na super doby, protože mě nasral. No a on má ještě 19 APK a 20 a v levém horním rohu se můžete vzdát. Tady. Máte tady různé schopnosti, jako je toto třeba, a to je, abych ho dával dvakrát vyšší damage, když ho dám třeba s tím bych ho dal na 10 ran, když má 20 HP. A tohle je, že když mu trefím, to se si dal super vysen, tak když ho trefím, tak to uškodí tohle a ne tohle. A ne tu baseku. No a ne tu baseku. Ještě taky tady byla nějaký blbost. Tak, koupím si housku, protože jsem pořád na housenka. Koupím si ještě něco. A teď to musím udělat chytře, dívejte. Jak to úplně nejvíc vyšustím. Já musím zjistit tohle, protože mu to dává víc těch tých. Jo, no, to je za karta. Jo, jo, aspoň na jedno kolo mám 8 kanistrů. Tak. Si posunu, abych mohl vykládat a dám si další. No, a... Liberty, takže mi je to jedno. A to je hodně luxusní karta. Už je to neútoč. Ty jdi do bitku. OK, tak teď se naštval. Víš, co tě čeká? Ne. Ty to moc dobře víš. Dej mi to. Proč ne? Dělej. Ne. Dělej! Nedáš to, Liberty. To zatím nedám. Ale zničí ti tohle. Nice. Takže jedu. A dám si tam Liberty. Ano, ne. Ty se budeš ještě chvilku trápit. Kamarádku. Mě chceš trápit, jo. No jo. Já tě nechci trápit, já tě chci mučit. Ale má větší štěstí na karty. To teda nemám. Aspoň nelží ty klíde. Já ti půjdu do tohohle, ať seš mrt. No prostě tak by to šlo říct tak. Prostě jsou týpek. Jinak, kdo jste neviděli ještě informačku o Hero Zero, který chci natáčet, no tu hru chci natáčet a super době nebyl. A tak tam dejte like a komentář, prosím. A podívejte se na to naše poslední video. Teď chceme natáčet hodně videí, protože chci. Jo. A omlouváme se za to video s tou testem, protože super by tam nešel slyšet. My se volili totiž přes testko. A super by je blbec a... Kdo by tady poradil, jak to mám na hlas? Já jsem říkal, zkus to! A to je rozdíl! To je rozdíl...
To je rozdíl 6 písmen. Cípni. Já si musím půjdenout dopředu, protože jsem panec. A kdyby se utočil na veš, ale jenom ty průzkumníky mi to zničilo pár, nebo zabilo pár. I znova. Tak. On to má jedno pole a když mu zaberte všechny ty tři, tak ten může vykládat už karty. Nemyslím vykládat jako říkat jako ahoj zdar a tak nic, ale vykládat tak, že nemůže tam dávat další karty, snad se to pochopit. Jedna HP! Na to mám strašně štěstí. Jo. Protože okay. já nemůžu počítat. Ty nemůžeš vůbec nic. A já to udělám chytře, protože já to udělám takhle. Pak jednu tuhle. A najdu takhle. Počkej, oni může zničit. To mě nevadí, protože já si koupím tohle. Další. A tohle. Už mám trošičku nadvládu. Menší. Takovou malinkou. Prosím tě, ty máš 6 tanků a já 0, to se vyplatí, ne? Mhm. Ať si teda jsem nahoru. Protože, jo, to půjde. Jestli to tam nahoru, to tam nemůžeš. Tak. Dobrý, mám náhradu. No, tak je, tak to je v pohodě. OK, tak. A teď se jde na mě. Víš, jsem ho, jo, nemohl, OK. Pojď. Takže, já si přejedu sem, trefím tě. Nadejdu si sem, trefím tě. Na mě to dělá tančím. Tancuj, vykrůcaj. Ty krásu. Já už nemůžu. Ty krásu nejkvěstný to. Ne, nechám. Ty jsi zlej. Co? Ok, tak už tě zničím definitivně. To už se tě ani nebudu ptát, jestli chceš nechat. Já nevím, jestli tě vůbec zničím, protože já tady mám polovinu tanku na ránu. Super, vím, že jedeš. Neumím. Neumím. Já vím, ne. To si tak neumím. Fakt. Jo. Tak. Super, by to zhodně podělal. Tak já si mě udělat nemůžu. Mohl jsi. První je tohle, to je jasný. Přijet sem. Dát mu tohle. Jo, už. A on už nemůže. Pak přijedu další, teď si koupil další. Přijetím já aspoň trochu. No co? Už nemám žádný karty, by the way. Já mu měl tušní karty, jako sorry. Ne, já mám žádný. No a jsme všechny tanky se můžou bránit proti tobě. A ty nemůžeš nic dělat. To jsi pomohl. Ti gratuluju. Super bystřel. Okay. A tu M7. OK, takže. Super robí. Tak jo. Nepochopím, jak mám lidi řeky. Tvůrce týhle hry, takže. Co za to všem omlouvám, pardon. On bere dneska prášky a
Ale dává to prostě. Ježiši, on se prostě bude léčit. Víš, že kdybys šel do jednoho tanku, tak už jsi mrtvej. Tak máš aspoň jeden tank skrku. Já zkusím tohle, co to bude. Šáš, že se tam to nejde. Tak... tohle má víc HP, kdyby mi chtěl do toho utočit. Takže použiju tohle. Tak se nám super dobyl. Šel do mě pekelně, tak já půjdu do mě pekelně. Dělej jako obrovskou kartu, dělej! RNG. Co já se vzdám? Ne, nevzdávej, aspoň na video ne. Já budu tak milosrdný, že mu nechám jedno, dvě HPčka. A aby to byl lepší boj, tak já odejdu. A tohle si tady nechám jako pojistku. Ne, počkej, já to udělám jinak. Já to udělám jinak, já si tady nechám dva jako pojistku. Už mi tak rád. Pořád tě mám nejste na, to, na ty dvě rány. Takovou. Klid, jo. Ty nemáš tanky? No já nemám kanistry. Beru vy. To je mám druhý. Já ti potom jenom budu umírat. Ne, já ti nechám jít na píčko, já budu takový svý. Super, já si myslím, že je to vůbec nebaví. Všichni mi gratulujte, ano, jsem Borin. Super, době, Lama. Takže to je pro toto video mohlo zatím stačit. Pokud chcete z tohohle z této série další video, zanechte like a pokud tam bude kolik? Dva lajky? 200. Pokud tam budou dva lajky, tak v tom budeme pokračovat. A od minule víc. A ještě v dole v popisku nějaký koment, jakože jestli chcete, aby jsme to natáčeli. Takže děkujeme. Like, odběr, koment. Super, pozdrav. Čau. A... zarec.